Krásný dobrý den, dámy a pánové. Vítejte na tiskovém briefingu ministra zdravotnictví Adama Vojtěcha a prezidenta České lékařské komory Milana Kupka. Poprosím pana ministra, jestli by shrnul, o čem bylo jejich jednání. Děkuji. Dámy a pánové, dobrý den. My jsme se dnes sešli s panem prezidentem Kupkem, abychom probrali otázku aktuálního stavu, pokud jde o pandemii nemoci COVID-19 a nějaké společné kroky a názory vlastně na řešení té situace. A musím říct si, že jsme se skutečně velmi shodli na tom, že ty kroky, které ministerstvo zdravotnictví činí, jsou správné a že skutečně Česká lékařská komora podporuje naše kroky v této oblasti, včetně samozřejmě masivní propagace očkování jakožto jediné cesty z této krizové situace, tak, abychom se vyhli pokud možno jakýmkoliv dalším lockdownům, uzavíráním našich životů někde doma v karanténách nebo samozřejmě uzavírání služeb, restaurací a podobně. Zkrátka očkování je jediná cesta, která nás může vyvést z této krize a myslím si, že tady jsme v naprosté shodě a já jsem poděkoval panu prezidentu Kupkovi jinak za tu podporu a samozřejmě budu rád, když i Česká lékařská komora, byť to samozřejmě už dělá, ale aby pomáhala právě v té propagaci a osvětě, pokud jde o očkování a smysluplnost očkování pro tedy řešení té situace ohledně pandemie COVID-19. Bavili jsme se mimo jiné i o očkování proti chřipce taktéž, protože není jenom covid, ale bude tady i chřipková sezóna a máme v tuto chvíli objednáno přes 1 000 000 dávek očkovacích látek proti chřipce a myslím si, že to je také téma, které by nemělo být opomíjeno a jsme ve shodě, že Česká lékařská komora nám v tomto směru rovněž pomůže. Já bych k tomu očkování proti covidu ještě rád sdělil některé informace, které jsou aktuální a hlavně se týkají dat, protože tady stále v veřejném prostoru se odehrávají různé debaty a teď jsem to zažil asi 4 hodiny v poslanecké sněmovně a určitě v tom ještě budeme bohužel pokračovat o tom, jak vlastně očkování zaprvé škodlivé a vůbec nechrání před tou infekcí, jak ty naopak ti očkování umírají a podobně. Samozřejmě naprosté lži, demagogie, nesmysly, které jsou prezentovány a bohužel v tom prostoru u některých lidí mohou rezonovat. Tak já bych chtěl říci, že skutečně očkování jednoznačně funguje a je to vidět na datech Ústavu pro zdravotnické informace a statistiku, kdy to očkování je velmi účinné před následnou nákazou a zejména před těžkým průběhem onemocnění. Pravděpodobnost nákazy po očkování jednoznačně klesá a zejména se snižuje možnost těžkého průběhu. Pro vaši informaci a pro samozřejmě informaci diváků, kteří nás sledují, po aplikaci druhé dávky bylo u 3 868 252 očkovaných osob dosud zachyceno jen 4030 nákaz. To znamená, z téměř 4 milionů očkovaných pouze přes 4000 lidí se nakazilo, přestože byli očkováni. To si myslím, že je zcela jasné a pokud se bavíme o procentech, tak v odstupu 14 dní po aplikaci druhé dávky, to je dnes vlastně ta lhůta, kdy považujeme lidi skutečně za bezrizikové a bezinfekční, tak byla nákaza prokázána pouze u 600 očkovaných oběma dávkami, to znamená 0,06% lidí po druhé dávce, 14 dnech tedy po druhé dávce, se nakazilo. Takže myslím si, že to číslo je naprosto vypovídající a jakékoliv jiné čísla, které někde někdo prezentuje, tak zkrátka nejsou pravdivá. Lehký průběh onemocnění byl 14 dní po druhé dávce vakcíny zachycen pouze u zhruba 0,01%, 0,01% očkovaných, těžký průběh pak ještě u menšího počtu. To znamená, bavíme se o naprostých promilích, zlomku procent, zlomku promilí lidí, kteří přestože byli naočkováni, tak se třeba nakazili nebo měli případně těžký průběh. Je jasné, že žádná vakcína na světě
proti jakékoliv nemoci nechrání stoprocentně. I ty nejlepší vakcíny mají samozřejmě ochranu nějakou kolem 95%. To znamená, je jasné, že nemůžeme asi čekat, že se nikdo vůbec nenakazí, ale skutečně počet těch lidí, kteří se nakazili, přestože byli naočkováni, je naprosto, naprosto zanedbatelný. A zejména ti lidé nemají ty těžké průběhy a nedostanou se do nemocnice. A to je to, o co nám jde. My už tady nechceme určitě zažít zahlcení nemocnic, zahlcení jednotek intenzivní péče a samozřejmě i zdravotníků, kteří pak musí na těch covidových jednotkách pracovat a nemohou se třeba starat o jiné pacienty. Myslím si, že všichni víme, co jsme tady si zažili a že nikdo to nechce opakovat. A právě díky očkování se tomuto scénáři jednoznačně vyhneme a myslím si, že to je naprosto zřejmé. Takže já bych skutečně chtěl požádat všechny, kteří třeba prezentují nějaké své názory, své domněnky, aby se podívali na ta data, protože ta jsou naprosto jednoznačná. A ono o tom svědčí i ta na aktuální zátěž nemocnic. V tuto chvíli k dnešnímu dni se nachází v nemocnicích 25 osob hospitalizovaných s COVID-19, toho 8 osob na jednotkách intenzivní péče. Samozřejmě musíme tu situaci sledovat, musíme být velmi obezřetní, predikovat i dopředu nějaký vývoj, ale faktem je, že právě zejména v té seniorní populaci díky té vyšší proočkovanosti, tak jednoznačně máme mnohem méně, prakticky nula těžkých případů, které by končily v nemocnicích a proto prosím všechny, aby to nepodceňovali, nebyli lehkovážní a nechali se naočkovat, ale nejenom ti seniori, ale i ti mladší, ti lidé, kteří si sami řeknou, že nejsou rizikoví, protože jsou to zkrátka mladí, zdraví jedinci. Ovšem oni, pokud se nakazí, tak mohou nakazit třeba nějakého člověka, který rizikový je a třeba se ani nemůže naočkovat. Je jasné, že ne každý se může očkovat, jsou různé zdravotní kontraindikace k očkování a právě tyto lidi musíme chránit především. Oni se sami chránit nemohou tím očkováním, ale my všichni je můžeme chránit tím, že budeme naočkováni a že vytvoříme kolektivní imunitu tak, aby jsme chránili i ty velmi vulnerabilní skupiny, které třeba se z nějakých objektivních důvodů ani naočkovat nemohou. Takže tolik jenom za mě k významu a smyslu očkování, který jednoznačně se už projevuje na datech v České republice. Děkuji. Děkuji a předávám slovo panu prezidentovi Kupkovi. Děkuji. Dobrý den, dámy, pánové, i vám. Já bych vás chtěl především ujistit, že jsme se s panem ministrem dohodli jednoznačně na tom, že máme společného nepřítele, to je covid, máme společný zájem už nedopustit, aby jsme museli zažívat to, co jsme zažívali. Musíme zabránit tomu, aby se rozjela epidemie a abychom ji museli řešit záchrannými brzdami v podobě nejrůznějších lockdownů. A dohodli jsme se, že jak my dva osobně, tak Ministerstvo zdravotnictví, Česká lékařská komora, prostě uděláme všechno pro to, abychom obyvatele této země před takovou hrůzou už ochránili. Důležitost očkování zmiňoval pan ministr, já bych jenom si dovolil ilustrovat na příkladu zdravotníků, jak očkování funguje, protože my jsme jako lékařská komora bojovali za to, aby zdravotníci byli tou prioritní očkovanou skupinou hned na začátku, což se podařilo. V současnosti máme 83% všech lékařů plně očkovaných, 75% zdravotních sester a 70% ostatního zdravotnického personálu. U lékařů tedy jsme v podstatě na té kýžené hranici kolem 85%, která je zmiňovaná v souvislosti s tou nakažlivou mutací delta k získání té kolektivní imunity. A čeho jsme tím dosáhli? Není žádné tajemství, že zdravotníci byli tou nejpostiženější profesní skupinou. Onemocnilo nám 77 tisíc zdravotníků, z toho 12 tisíc lékařů. Zemřelo 88 zdravotníků, z toho 34 lékařů. A když byla situace nejkritičtější, což bylo na přelomu měsíců říjen a listopad, tak jsme měli naráz nemocných 17 500 zdravotníků, z toho bylo 3 200 lékařů a 8 500 zdravotních sester. V současnosti je situace úplně jiná. Zatímco v tom listopadu nám za jediný týden onemocnilo 900 lékařů, tak v současnosti za posledních 7 dní se nenakazil žádný lékař. V současnosti evidujeme 37 nemocných zdravotníků, z toho jsou 3 lékaři. Takže ta situace je nesrovnatelně jiná.
A pokud se podobně nechají naočkovat ty ostatní lidé, tak situace může zůstat dobrá pro všechny. Česká republika patří k zemím, které sice celkově, celopopulačně očkují trošku pod průměrem Evropské unie, ale co se týká míry proočkovanosti zdravotníků, tak jsme jedni z nejlepších. A já jsem rád, že tomu tak je. A nevěřte tomu, že by zdravotníci byli nějak proti očkování. Ono je to taková malá menšina, která je jistě hlučná, ale drtivá většina zdravotníků očkování podporuje a nakonec dala to najevo i svým vlastním postojem tím, že se naočkovat nechali. Je jasné, a pan ministr to zmiňoval, že nic jiného než očkování nemůže z dlouhodobého hlediska vrátit naše životy do normálních kolejí. Je jasné, že budeme muset zachovat testování, a o tom jsme se také bavili, že je třeba samozřejmě zachovat ty testy ze zdravotní indikace, že je třeba zajistit bezplatné testy dětem, dokud se malé děti nebudou moci očkovat. To je jednoznačné. Je třeba zajistit testy v momentě, kdy je k tomu nějaký zásadní zdravotní důvod. A tím důvodem je třeba návrat do pracovního kolektivu samozřejmě. Ale, a to je, o tom jsem hluboce přesvědčen, nemůžeme si dlouhodobě dovolit platit někomu něco, co je pouhou vstupenkou na koncert, do hospody nebo ke kadeřníkovi, když je zde účinná alternativa a to je očkování. Prostě my máme určitou část obyvatel, bohužel, kteří mají mentalitu černých pasažérů. Oni by rádi využívali té výhody kolektivní imunity, ale nejsou ochotni pro to nic udělat. A naši společnou snahou musí být přesvědčit je, aby nám pomohli tu kolektivní imunitu vybudovat, aby si tedy také koupili svůj lístek, aby přispěli těm ostatním. Takže Česká lékařská komora, abych to shrnul, očkování bezvýhradně podporuje. Podporujeme i vznik těch takzvaných nízkoprahových očkovacích center. Je určitě dobře, že se zkrátil interval mezi první a druhou dávkou očkování od firmy Pfizer. Obecně je třeba přistupovat co nejflexibilněji, aby lidé neměli nějaké zbytečné administrativní bariéry k očkování. To znamená, aby si mohli vybrat ten druhý termín, protože naším zájmem samozřejmě je, aby se nechalo naočkovat co nejvíc lidí. A co stihneme do začátku školního roku, to prostě budeme mít. Je třeba si uvědomit, že lidé, kteří teď třeba váhají a otálí, tak v momentě, kdy se, nedej bože, epidemická situace zhorší, tak pak už bude vlastně pro jejich očkování tak trošku pozdě. Najednou třeba nebude dostatek kapacit na očkování a hlavně pokud chcete mít imunitu v září, pak je třeba jít na první dávku očkování už dnes. Děkuji, nyní je prostor pro vaše dotazy. Česká televize. Dobrý den, Petr Kozlíček, Česká televize. Obě dvě strany, tak jak tady zaznělo, jak ministerstvo zdravotnictví, tak lékařská komora tedy podporují očkování, na tom se shodnete. Nicméně, pokud je to společný briefing, bude tam také existovat nějaká reálná kooperace, něco, co vlastně z toho dnešního setkání vzešlo, aby to očkování bylo efektivnější? Děkuji. Tak my jsme se dohodli, že v rámci kampaně, která bude pokračovat i v létě, tak Česká lékařská komora nás podpoří. A já si myslím, ale už i ten briefing, že skutečně sdělujeme v přímém přenosu veřejnosti, že skutečně máme v tomto směru společný postoj ministerstvo zdravotnictví, Česká lékařská komora, jasně sdělujeme, že očkování je tou jedinou cestou, jak se dostat do normálního života, jak ochránit sebe, své blízké, celou společnost, tak si myslím, že i to je velmi důležité. To sdělení. Víte, že možná můžeme mít na některé věci jiné názory, ale tady jsme zajedno a tady ten postoj je skutečně naprosto, naprosto společný a i proto jsme se dnes sešli a před vámi jsme předstoupili tak, abychom veřejnosti toto stanovisko jednoznačně sdělili a také, abychom prezentovali i ta data. A ta data jsou naprosto nespochybnitelná. Prostě očkování funguje. Tam, kde je vyšší proočkovanost, se virus nešíří. Naopak, tam, kde je nižší proočkovanost, v tuto chvíli zejména u mladších skupin, tam se virus šíří. A delta varianta, která prostě logicky tady velmi brzy, možná za dva měsíce na konci léta, převáží, protože je mnohem infekčnější variantou, než ta varianta alfa, ta původně britská, asi o 60%, tak zkrátka bude zasahovat i lidi, kteří nejsou očkováni. Takže platí to, že kdo není naočkován, ten se velmi
velmi pravděpodobně dříve nebo později nakazí. A myslím si, že musíme dělat všechno pro to, aby takových lidí bylo co nejméně, protože je to bezesporu o individuální zodpovědnosti každého, ale nakonec vlastně na to doplatí celá společnost, protože pokud se ta situace zhorší, tak to budeme muset dělat případně nějaká opatření, což už určitě nechceme. Nechceme už tady zavírat život. Já si myslím, že tady nikdo nechce žít pod permanentní kontrolou hygienických stanic a návštěvy klubů a s nějakými protiepidemickými opatřeními a podobně. My chceme ten život vrátit do normálu, ale víme, že bez toho, aniž bychom měli kolektivní imunitu, život do normálu se bude vracet velmi složitě. Ono, samozřejmě z medicínského hlediska by nejjednodušší bylo udělat očkování proti covidu povinné, tak jak je to proti řadě závažných nemocí a při dostatku vakcín bychom se té epidemie velice rychle zbavili. Ale samozřejmě žijeme v reálném světě, společnost asi není připravená na to, akceptovat takové razantní opatření a proto musíme dělat všechno pro to, abychom lidi prostě přesvědčili a namotivovali k tomu, aby se očkovat nechali. A my jsme diskutovali o dvou rizikových oblastech, které vnímáme, a jednou z nich jsou pracovníci v sociálních zařízeních, protože my jsme se bavili o zdravotnících, ale personál v sociálních zařízeních, tam ta situace pro očkovanost je bohužel horší, takže tam je třeba ty lidi namotivovat a zase, já jsem zastáncem spíš pozitivních motivací, takže já bych prostě se nerozpakoval být zřizovatelem sociálního zařízení, prostě zaplatit zaměstnancům za to, že se nechají naočkovat. Prostě dát jim za to nějaký příplatek, nějaký bonus, nějakou výhodu, aby prostě měli za to své zodpovědné chování nějakou prémii. A druhou takovou rizikovou skupinou jsou starší lidé, kteří jsou ale zdraví a nechodí k lékařům. My máme empirickou zkušenost jako lékaři, že naši pacienti, ty chronici, kteří k nám chodí ve vyšším věku, jsou v drtivé většině skutečně naočkovaní. Ale samozřejmě žije mezi námi řada seniorů, kteří jsou zdraví, lékaře nepotřebují, nikam nechodí a hrozí, že když se epidemie rozšíří mezi mladými lidmi, tak si prostě dříve nebo později i je najde. A samozřejmě oni, když nebudou nějak chráněni, tak se mohou snadno stát obětí toho viru. A bylo by to oběť úplně zbytečná. Takže jsme diskutovali s panem ministrem o možnosti oslovit cíleně tyto seniory, ať už třeba přes starosty, což by hlavně v menších obcích mohlo pomoci, protože tam se lidé znají, anebo také samozřejmě se zapojí, a pan ministr mě ujistil, že už je to připraveno, že se zapojí zdravotní pojišťovny do toho. Je to tak, jenom doplním pana prezidenta, v příštím týdnu by měl odejít dopis na všechny pojištěnce, kde skutečně požádáme o to, aby se nechali naočkovat, takže bude to takovýto osobní dopis, podobně jako když zdravotní pojišťovny například zvou na screeningové vyšetření, takže bude to podobný styl dopisu. A pokud jde o ty lokality, kde je třeba nižší proočkovanost, nějaké odlehlé oblasti, vesnice a podobně, ÚZIS, pan profesor Dušek, udělal velmi dobrou analýzu, kdy je schopen skutečně dnes analyzovat, kde je ta proočkovanost menší v rámci konkrétních obcí a podobně. Ta analýza, ta data jsou k dispozici vedení například krajů, které mají třeba pod sebou mobilní očkovací týmy, tak, aby se vlastně na tyto lokality, kde je nižší proočkovanost, zaměřili. Takže skutečně už dneska pro nás je cenný každý, kdo se nechce naočkovat, každý jednotlivec. Už se nebavíme o stovkách tisíc asi denně, ale zkrátka každý, kdo se chce nechat naočkovat a může, a třeba nějaké problémy, bariéry mu v tom brání, tak chceme ty bariéry co nejvíce odstranit. Děkuji. Další dotaz, teda Česká televize po druhé. Děkuju. Já bych se s dovolením doptala na to, co tady zaznělo. Chápu to správně, že ten dopis od pojišťovny půjde všem pojištěncům, nehledě na to, jestli už jsou očkovaní nebo nejsou. Nechcete se nějak více zaměřit na ty, kteří třeba víte o nich, že očkovaní nejsou. A rovnou asi přidám tu další otázku. Ta centra bez registrace, která také mají k tomu napomáhat, kromě nádraží, obchodních center, vytipováváte ještě nějaká další místa, a kdyby mělo být jasněji ten seznam, protože je to něco, co lidi třeba v regionech mimo Prahu zajímá, kdy se dostane i na ně. A jenom s dovolením, protože to tady zaznělo, to povinné očkování, je to něco, co třeba do budoucna zvažujete u těch zdravotníků nebo pracovníků v sociálních službách, třeba v zahraničí k tomu už šahají, nebo je to zatím stále pozitivní motivace? Děkuju.
Pokud jde o ten dopis, ono, tam problém je, že pojišťovny mají ta data trošku se zpožděním, vlastně jací pojištěnci jsou nakažení taktéž, ale na očkování nebo nikoliv, takže zkrátka ten dopis půjde všem pojištěncům s tím, že ti, kteří jsou již na očkování, tak těm poděkujeme za to, že byli zodpovědní, a ti, kteří nejsou, tak požádáme, aby zkrátka o tomto uvažovali, aby se naočkovat nechali. Ten dopis nyní se finalizuje a v příštím týdnu by měl odejít. A pokud jde o otázku těch center bez registrace, určitě, jak jsme avizovali, pondělí další centrum v Praze a v příštím týdnu je velmi pravděpodobné, že bychom otevřeli další centrum v Brně a jednáme v tuto chvíli i s Ostravou, tam si myslím, že pokud vše dobře půjde, tak by také to bylo reálné, aby v příštím týdnu takové centrum bylo spuštěno. Ono samozřejmě to dává logiku, zejména v těch velkých aglomeracích, v těch místech, kde je velká koncentrace lidí, kde zkrátka i lidé, kteří jdou takzvaně kolem, tak prostě vidí, že se mohou nechat naočkovat, mohou jít do fronty. A já jsem skutečně velmi mile překvapen, jaký zájem je. Možná jsme si mysleli třeba, že bude ten zájem jenom ten první den, ale on je skutečně každý den, ta čísla každý den jsou vyšší. Včera hlavní nádraží asi přes 500 naočkovaných, na Chodově přes 800, takže je to skutečně velmi úspěšné. Ten zájem tady existuje a my ho chceme podpořit a chceme ta centra dále rozšiřovat právě i v těch místech, o kterých jsem hovořil, a možná, že do budoucna i v dalších. Je to samozřejmě otázka zase domluvit s konkrétní nemocnicí, tak aby tam vlastně vyslala svůj tým, ale řešíme to a já v tom vidím skutečně tu aktuální budoucnost, protože ten, kdo se chtěl zaregistrovat do systému, ten se asi pravděpodobně zaregistroval, ale my musíme dnes cílit na ty, kteří se z nějakého důvodu nezaregistrovali. Ty důvody můžou být různé, od toho, že zkrátka je to pro ně složité, až přes to, že prostě byli v pohodě a zkrátka neřešili to, nezajímalo je to, tak zkrátka všechny tyto chceme oslovit a myslím si, že ta možnost jít se očkovat bez registrace tomu pomůže, takže určitě to budeme rozšiřovat.